Dobrý večer, já zdravím čtenáře Drajmagu, já jsem Soňa, se mnou tady sedí Jaroslav Rudiš. Ahoj. Který tady měl v Kulturfabrik Medat Mittelherwig z toho čtení a našel si na nás chvilku po svém náročném dní, aby nám odpověděl na pár otázek. Je to tak. Je to tak. Děkuji. Halo, ahoj, cześć. Děkujeme. Děkujeme bardzo, vielen Dank a díky moc. Já můžeme začít. Tak Weihnachten in Prag, Vánoce v Praze. Vánoční příběh. Chtěla jsem se zeptat, čím jsou pro vás Vánoce? Je to pro vás důležitý čas? Jo, jako když je to tak jako sklidní. Já třeba mám poslední čtení 18. prosince a pak ještě mám nějaký rozhovory až do Vánoc a mám to jako docela ten program letos narupaný i tím, že teda jsem napsal vánoční knížku, vánoční povídku, tak samozřejmě většina těch čtení je právě v tom adventním čase teď. Takže já se pak budu těšit na, do toho českého ráje. Pojedete do Lomnice. Pojedu do Lomnice, ano, a pak budu také v Berlíně a ještě uvidíme, kde všude, ale těším se na té sklidně, já si vždycky s tím koncem roku, začátkem ledna se beru taky jako volno trochu, kde tak jako odpočívám. A spatřujete ve Vánocích určitou magičnost, v tom příběhu vaše, v tom vašem příběhu vlastně ta magičnost tam hraje podle mě velkou roli. Určitě. Vlastně magičnost té Prahy, ty příběhy a vlastně každá ta postava tam má nějaké své tajemství. Co pro vás je magického na Vánocích? No tak třeba na Praze právě to světlo, kterým tam hodně píšu, který mě inspirovalo, takový to nějaký žlutý světlo Prahy, který je tam vidět skoro všude. No tak jako v podvečer, večer, takový ty lampy, ty tramvaje rozsvícený a pivní sklenice, to všechno tam hraje takovou nějakou roli a to světlo tam hraje v tom příběhu, myslím, velkou roli. Přesně je tam jeden muž, který si napije piva a začne svítit. Ano, jako, ano. Změní se vlastně v takový vánoční stromeček. Jo, a to v takový maják, který bloudí Prahou. A, takže to je, já to mám rád, to poklidnění přichází s tou tmou, jo, že je prostě vlastně tma. Ten čas je opravdu krásný a samozřejmě to jsem se snažil tak nějak zachytit v tom příběhu. Velmi lehce melancholickou a náladu. Podle mého soudu se vám to povedlo. Děkuji. Úžasný, moc se mi to líbilo. A tajemství, vy a tajemství, máte je rád? Udržíte tajemství? Ta tajemství třeba vždycky pro ty literární postavy musíte mít nějaká tajemství, něco zajímavého, něco trošku překvapivého. To je vlastně jako jednoduchý příběh, ty Vánoce v Praze, Vajnachtový Prah. Čtyři takový samotáři, který se tak motají Prahou a v tu chvíli nikoho nemají z různých důvodů, jsou tak jako sami, se spojí, potkají a vytvoří takovou až jako takovou svatou rodinu, jo. A bloudí tou Prahou a jdou do téhle hospody, do druhé hospody, pak začnou na hlavním nádraží něco jako takový vánoční zázrak, jo. A i oni mají nějaké tajemství, které v sobě nesou a které se trošku dozvídáme. Některé jsou naznačené, já jsem nechtěl být úplně doslovný v tom vyprávění, to myslím si, že hodně je na tom čtenáři, co se tam jako by doplní. A ještě mám otázku, jste známý milovník železnic, to jistě každý už ví. Strávil jste někdy Štědrý večer ve vlaku? Štědrý večer ne, ale chodil jsem vlastně pravidelně, když jsem v Praze ještě bydlel, na Štědrý večer na hlavní nádraží se podívat. Podívat se na ty poslední vlaky toho dne, na to sklidnění a zároveň člověk, co jsem tam potkal, viděl spoustu takových smutných příběhů lidí, kteří tam skutečně ty Vánoce tráví. A to nás, myslím, s Jaromírem inspirovalo i pro komiks Alois Nebel, kdy Alois Nebel prožije vlastně vánoční svátky v komiksu ve filmu na hlavní nádraží, ale najde tam taky svoji lásku, že? Tu květu, tu letářku. A i mý hrdinové zažijou na nádraží, tak, a to je taková vlastně citace trošku, nebo taková takový prolnutí, řekněme, s Aloisem Neblem, citace to není, spíš takový prolnutí s Aloisem Neblem, propojení, takový jako vánoční zázrak a v jedné postavě možná tam jedna postava, která se mluví, je ten Alois.
Nebudeme moc prozrazovat. To se dostáváme ještě k tomu. Knížky budou přeloženy do češtiny a polštiny, aby si je mohli ano, i naši ano, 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 obě. Já jsem moc rád, že vlastně všechny moje knížky existují. Prakticky všechny knížky, jak v němčině, tak v češtině, tak v polštině. Mm-hmm. A Vánoce v Praze, Weihnachten in Prag, ještě tedy německy letos, ale příští rok vyjdou jak polsky, tak česky. Mm-hmm. A budete mít i čtení příští rok vánoční? Budu mít čtení vánoční jak v Čechách, tak se chystá i pár čtení v Polsku. Jak tady u nás v regionu? No, určitě bude ve Vroclavi, v Bratislavě, je to trošku dál, ale... Vlakem je to, co bydu. Je to vlakem, co bydu. Tak jo, já vám moc děkuju. Přeju hezký Vánoce. Já taky moc přeju a taky... Ahoj, Vánoce. Vánoce, češť. Hezký Vánoce, češť.